Dámy a pánové, jestli dovolíte, tak pomaličku se usaďte. Já vás vítám na další z pravidelných přednášek učené společnosti, která je tentokrát organizována chemickou sekcí učené společnosti. Nicméně téma nebude chemické. My jsme přemýšleli, ty přednášky by vždycky měly být takové, aby měly určitý přesah. A přemýšleli jsme, co je takovým jako společným jmenovatelem, o čem je každý vědec ochoten se bavit s jakýmkoliv jiným vědcem. A to téma je hodnocení a financování vědy. Na tom jsme schopni se pohádat a typicky s nulovou datovou bází. A aby se nám lépe hádalo, tak jsme si pozvali pana docenta Mnicha z centra IDEA, který se touto oblastí zabývá profesionálně. Tématem tedy bude hodnocení vědy a já bych našeho přednášejícího pouze stručně představil. Pan docent Mnich ku podivu vystudoval elektrotechnickou fakultu ČVUT, ale věci se nikdy nevěnoval a postgraduální studium už se věnoval na CERGE ekonomii a postupně se zaměřil na ekonomii vědy a výzkumu. Nyní je výkonným ředitelem centra IDEA, což snad znamená Institut pro demokracii a ekonomickou analýzu. Takže já se budu těšit a prosím. Dobrý den, já jsem zaražen, kolik lidí věnovalo ten čas a přišlo se sem za mnou podívat, co tady řeknu. Pro mě je to hodně zavazující. Já tady vidím, tady padlo, že se o tom dokážeme pohádat. Já jsem se pohádal s řadou lidí, které tady vidím. Věcně, dobře, dobrém. A zároveň vím, že jsem se s nimi do dneška neshodl. A že se stále přeme, tak prosím o jistou toleranci u nich, protože já tady vím, že dneska budu mluvit k lidem z nejrůznějších koutů vědy a možná i z jiných vesmírů mimo vědu a že prostě já to musím vzít trošku povrchně, abych se rychle dostal k těm zajímavým věcem. Domluvili jsme se s organizátory, že ho případně malinko opravím, že to mám dovoleno, tak já jenom opravím, vystudoval jsem elektrofakultu silnoprout, předtím slaboprout na průmyslovce tady Věčné. Televize, jak fungovaly tehdy, jak jsem se byl naučen ve škole na průmyslovce, už dávno nefungují. A silnoprout jsem opustil v okamžiku v roce 90, kdy Českou republiku a toto odvětví čekali poměrně těžkých 10 let. Takže to byl takový kalkul, že jsem si říkal, tak teď není zrovna čas dělat silnoproudu a elektrotechniku a to mě zavalo do ekonomie. A ještě jednu malinkou drobnou opravu. Já se vlastně té bibliometrii a hodnocení vědy profesionálně nevěnuji. Já jsem profesionální ekonom trhu práce, školství a vzdělávání a musím říct, že stále mám pocit, že dělám ty věci, o kterých tady budu přednášet dneska, jako takový koníček, zábavu, vedlejšák. Tak, to bylo na úvod. Já než vám vlastně řeknu, o čem to bude, tak udělám úvod o tom nejdůležitějším slůvku, kolem kterého se to všechno bude točit, a to je slovo hodnocení a význam hodnocení pro řízení. Já to dělám záměrně, abych zdůraznil ten obrovský význam, jaké hodnocení má. Jestliže máme svět mimo vědu, firmy, podnikání, to je, tam funguje trh a do velké míry to zařídí trh. Byť tam stát nějakým způsobem ingeruje základní pravidla fungování, tak máme ceny, konkurenci a tak dále a tak dále. Kdo prostě neumí, tak ten skončí, pokud teda si někde nevyřeší státní podporu. Ale v té vědě to funguje úplně jinak. Tam téměř žádné ceny nejsou, přinejmenším v té oblasti základního výzkumu. A v podstatě buď to hodnotíme, tímž nahrožujeme trh, anebo nevíme nic. A pokud nevíme nic, tak samozřejmě potom se systém špatně řídí. Takže takové připomenutí, já toho času moc nemám, takže ty obecné povídání musím hodně rychle přeskočit, spíše taková připomínka, pro co všechno je potřeba mít kvalitní hodnocení. A celé to skončí nějakou konstatování, že bez kvalitního hodnocení není kvalitního řízení a efektivního výzkumu a vývoje, jako na vojně není kvalitního velení bez spojení, tak tady to máme něco podobného. Když to udělám pro lajky, tak můžu říct, co oči nevidí, to srdce nebolí. To znamená, jestliže ten systém nefunguje, nepodává adekvátní výsledky, není produktivní nebo nedělá to, co společnost očekává, co chce,
ale není to vidět, tak v podstatě vládne víceméně nějaká spokojenost. Diskuse se vede dominantně o tom, kolik se dá nebo nedá víc na vědu a komu se dá, komu se nedá. Když začínají být věci vidět díky hodnocení, tak to téma je mnohem, mnohem širší. Mám tři, myslím, celkem takové nudné manažerské grafy. Já tyhle grafy vlastně moc nemám rád, ale je to jednodušší než pro rychlé sdělení. Je něco, co jsme asi před 10 lety nazvali, přezali jsme to kulturou hodnocení, které obnáší skutečnost, že hodnocení není jenom jedno v oblasti vědy a výzkumu, ale celá řada. Tady jsou takhle vypsány a já chci zdůraznit na tomto obrázku, že já dneska budu hovořit primárně o pouhém jednom, o hodnocení institucí a jejich pracovišť. Částečně to, co budu říkat o této úrovni, platí i pro hodnocení týmů a malinko pro hodnocení jednotlivců, ale to už bych varoval. Všechny ty další věci jsou hodně specifické jiné. Já to uzavřu tento graf tím, že kdykoliv hodnotíme a mluvíme o nějakých indikátorech, přístupech a tak dále, vždycky musíme vědět, co chceme hodnotit. Já jsem četl spoustu článků, které kritizují nebo vynáší bibliometrii, aniž by ten autor, i ty mezinárodní autority řekli vlastně, k jakému účelu vlastně chtějí tu bibliometrii používat. Takže tohle je potřeba si vždycky uvědomit a já budu hovořit hlavně o hodnocení institucí a případně jejich pracovišť. Další manažerský graf. Takové připomnutí, že těch úrovní, na kterých je potřeba důležité informace, je několik. Tady je to asi na 4 vláda, až do Evropy to může jít poskytovatelé, míněno ministerstva, akademie věd, výzkumné organizace a další organizace a pracovníci infrastruktury. Samozřejmě bychom mohli dojít až k jednotlivcům tady. Na každé té úrovni je potřeba jiné informace, jiný způsob hodnocení a také jiná úroveň detailu hodnocení. Protože nemám dneska čas, tak vlastně vůbec nebudu rozlišovat. Já to dost semelu všechno dohromady, jinak to nepůjde. A poslední graf je o tom červeném, o tom hodnocení institucí. A opět se nám to jako fraktál rozpadá do dalších částí. Od hodnocení výstupů a výkonnosti oborů či světu, hodnocení produktivity a využívání infrastruktur, řízení, rozvojového potenciálu, mezinárodního zapojení, hodnocení výsledků. Možná byste to pojali i ještě jinak. Já tady opět chci zdůraznit, že Česká republika vlastně nedošla moc daleko, od tohohle z toho horního tady nahoře a já se budu dominantně věnovat vlastně tomu horní části. I tak si myslím, že to může být docela zajímavé. Na ten zbytek nám nezbývá čas, protože bych musel klouzat hodně po povrchu a nebylo by to vůbec zajímavé. Tak. Takže teď teda teprve, o čem to bude. Takže já jsem si to rozdělil na 3 části. V té první bych sám sobě i vám zkusil připomenout moderní historii institucionálního hodnocení v České republice. Abych pravdu řekl, moje paměť nesahá víc než 13-14 let, takže to předtím, to už bych nechal na pamětnicích, jestli nějaké bylo. A pak chci velký čas věnovat bibliometrii, ostatně tak to bylo avizováno v té pozvánce, protože tam se cítím jakoby největším znalcem s přehledem, kde můžu ukázat řadu zajímavých věcí, které někdy i nikdo jiný neukázal. A na konci spíše zase krátce se dotknu současnosti a výhledu institucionálního hodnocení v České republice. Takže tohle je plán. Teď to ještě časově rozvrhnu tak, abych se dostal na ten konec, do té třetí části. Já tam mám některé obrázky, které přeskočím. Máme tak tmavě modře podbarveny. A kdybych náhodou měl dost času, tak se k ním vrátím třeba potom. Tak. Takže stručná, ne historie času, ale historie institucionálního hodnocení České republice. Ono to souvisí hodně s tou mojí životní kariérou. Já musím říct, že jsem vlastně vždycky trošku jako na té klíčové životní křižovatce vlastně vůbec netušil, že tam stojím. Vždycky prostě se něco stalo, já jsem se nějak rozhodl a ten život mě někam nasměroval. To byly ty mé jaksi vzdělávací trajektorie podivné. Že jo? A stejně tak jsem se dostal jako slepý k houslím k hodnocení a financování výzkumu někdy, odhaduju v roce 2007-2008, prostě datovala se velké zklamání části akademické obce z výzkumných záměrů. Pamětníci si možná pamatují ještě líp než já, jsem v té době vlastně to ani tak moc nesledoval. A z toho zklamání vznikla taková revoluce, která nastartovala nový proces přípravy nového hodnocení, který už asi všichni dneska známe pod názvem Kafemlejnek.
ten kafemlejnek začal na hodně zjednodušené úrovni a základní myšlenkou kafemlejnku, a já to cítím potřebu tady říct, byť asi tak 3/4 lidí tady velice dobře ví, o co jde. Ta myšlenka byla, nevěříme člověku, lidskému úsudku, nevěříme si navzájem, necháme to na datech a na počítači, aby nám všechno vyhodnotil a dokonce, aby nám řekl, jak máme rozdělit peníze. Postupně se vlastně z toho téměř všechno jak si vypařilo, zůstalo to jenom u rozdělování peněz, takže když dneska v České republice řeknete institucionální hodnocení, tak většinu lidí stále napadne, jo, to je o tom rozdělování peněz. To je vůbec nenapadne, že jako tam by zatím ještě mohlo být nějaké hodnocení, jak jsem ukázal v tom grafu, že to má spoustu složek. Kafelmínek, jako to bývá, přinesl něco dobrého a něco špatného a já, tato přednáška není o kafelmínku. Já to jenom uvádím, protože Kafelmínek přišel s něčím, co bylo světovým trendem. Světovým trendem využívání bibliometrie, nárůst bibliometrie, expanze dostupnosti bibliometrických dát. Web of Science, tady patřil Reuters, firmě Reuters. A celkové nadšení pro to vlastně jako zmechanizovat hodnocení a přenechat to počítačům. Zatímco ve světě to nadšení nějakým způsobem dosáhlo nějaké rozumné úrovně, že ta bibliometrie se stala podpůrným informačním nástrojem, případně se podle ní začalo rozdělovat část, relativně malinká část peněz jako motivační složka. V České republice, jak to často bývá, to nadšení prostě bylo absolutní a ta víra v to, že teda počítač a data nahradí nespolehlivého člověka a neschopnost zorganizovat dobré hodnocení, vlastně vygradilo tak, že téměř veškeré institucionální financování bylo navázáno na data a na body z kafemlejnku. No. Postupně, já pak mám takový seznam nějakých základních problémů s kafemlejnkem, já to nebudu tady jmenovat teď hned, to vedlo k přesvědčení, že to prostě není ta správná metoda a že bychom měli teda to začít zase dělat jinak a vznikly dva projekty financované Evropskou komisí, jeden se jmenoval IPN Audit, ten byl dřívější, který konstatoval, že to tady děláme hodně a hodně divně. A druhý projekt IPN Metodika, který měl navrhnout a navrhnout a otestovat, ověřit nový systém hodnocení. Což k čemuž došlo, do velké míry nebo částečně ten projekt byl potom zasunut, jak tak bývá, do šuplíku. A to, co se zrodilo potom a to, co vlastně dneska máme relativně krátkou dobu, nazýváme Metodika 2017, podle které už se vlastně běží nové hodnocení. Tak, to byla opravdu v kostce historie. A já teď tady mám, pokud si vzpomínám dobře, vymezení těch základních problémů kafemlejnku, protože my se na to nesmíme vidět tak, že všechno, cokoliv bylo spojené s kafemlejnkem, že bylo špatně. Například díky kafemlejnku máme, jako ne každá země, obrovské množství dat, téměř perfektně pokrýváme veškeré, myslím, databázy, jednotné databázy, výsledky vědy, včetně autorů a spoustu dalších věcí, což je skvělá věc. To, že ta data nebyla využita k ničemu jinému, než k rozpočítávání peněz, je víceméně náš problém. Kafelmínek v řadě oborů skutečně odřízl zbytný výzkum nebo prostě zbytečný nekvalitní výzkum, dominantně v přírodních vědách, částečně v technických oborech a začal motivovat skutečně ke kvalitnímu špičkovému výzkumu finančně především. A protože tyto dva obory v České republice dominují, tak v podstatě ta podpora pro ten kafelmínek, když dáme dohry to zklamání z těch výzkumných záměrů, byla velká a proto se ho podařilo do velké míry implementovat. A už jsem říkal, byl to dominantně nástroj financování, nikoli v hodnocení a ten objem rozumných a smysluplných informací, které z nich stát pro nás, pro akademickou obec nebo i pro daňové poplatníky vydoloval, byl extrémně malý, až absurdně malý. A ten systém, protože prostě věda je složitá a popsat ji jednoduchými ukazateli je složité, tak začal vyvolávat špatné motivace. Ono to vždycky trvá, než se ta akademická komunita sejde v hospodě a vyříká si všechny ty triky, jak obejít a jak to prostě zavonačit, aby prostě vydělali. Já věřím tomu, že řada lidí ještě neví, že skončil kafemlejnek a že vlastně stále podle něho dneska pracuje na vysokých školách, vlastně se podle něj ještě stále rozdělili teď peníze v lednu, takže spousta lidí má vlastně důvod se domnívat, že to jde i nadále podle toho se chovat. Kafelmínek vlastně
úplně zatratil jakýkoliv veřejný zájem. Například rozdělení finanční podpory mezi velké oborové skupiny podle Kafelníku je do velké míry výsledek náhody, nikoliv jakéhokoliv záměru dobrého nebo špatného, prostě tam chybí jakýkoliv veřejný zájem, jestli chce mít takový velký obor nebo onaký. Já jsem na to jsem přímo koukal, dohlížel, takže to můžu zdokumentovat i tehdejšími dokumenty. A zbavil, co je důležité, zbavil v té řídící struktuře manažeři vědy z odpovědnosti, zařízení, za získání si informací, diskuzi a ta rozhodování. Vedl fragmentaci a ještě jsem něco vynechal. Já už skončím tou s kritikou. Já neříkám tady, pozor, tady vidím kolegy z přírodních věd, já jsem tady uvedl, že tam byla řada pozitivních žádoucích dopadů. Jo? Já to nechci jako přejít mlčením. Tak, a teď já, tohle je tabulka z Kafemlejnku, která má jenom dokumentovat, že bibliometrie, což je tady zkrátka pro neznalé, články v časopisech s impactem. Pardon. V těchto vědách hrály takovouto roli v hodnocení. Jo, vidíte, že to tam dominovalo. A vidíte tady na těchto těch číslech, ty proporce jich odpovídají přibližně penězům, které šly na ty vědní obory. Že to je obrovská část, dominantní část vlastně českého vědeckého prostoru. Takže Kafelmlejnek, řekněme, že pryč nebo prostě končí. A součástí Kafelmlejnku vlastně byly bibliometrické principy. Z začátku hodně primitivní, které se postupně pilovaly, zdokonalovaly. Problém byl s těmi body a s rozděláním peněz, ale to, co bylo předtím, to často dávalo smysl a dneška dává smysl. A díky datům, které máme v databázi, díky Kafelmlejnku možná, a doufujeme, že budeme mít ty data i bez Kafelmlejnku, vlastně můžeme dělat bibliometrické analýzy. Já se v té další velké sekci pokusím vám ukázat pár praktických aplikací. A klíčové pro celou tu debatu je, že bibliometrie je vlastně alternativou k takzvanému peer review. Peer review je hodnocení pomocí kolegů, závislých nebo spíše raději nezávislých vědců, kteří velice dobře rozumí materii, kterou hodnotí a vyřknou soud buď to o článku, o vědeckém týmu, o celém pracovišti. Dokonce by mohli někteří vyřknout nějaký soud o celé zemi, byť to může být poměrně těžké. A ve hře jsou, jak to v běžném životě bývá, čas a peníze. Hodnocení peer review je extrémně drahé a trvá extrémně dlouho, pokud se má udělat dobře. Já teď mluvím o těch hodnoceních velkých, to znamená nacionální úrovně nebo z úrovně ministerstva školství, nebo řekněme, když si Karlova univerzita, moje univerzita dělá hodnocení, tak to je běh na dlouhou trať a pokud se to nemá zkazit, tak to skutečně trvá dlouho, stojí to peníze. Bibliometrie na druhé straně je levná a hlavně strašně rychlá. Když budete chtít hodnocení na úrovni univerzity a najmete si 2-3 lidi, tak to máte za měsíc připraveno. Musíte mít připravená ta data, což v České republice je trošku zjednodušeno tím, že prostě ty univerzity to sypou do toho systému, takže data jsou připravené. A stojí to diametrálně méně peněz a je to hned téměř. Takže když pak jste někdo, kdo má rozhodovat o tom, jestli máte utratit desítky či stovky milionů na hodnocení, čekat 5 let a ještě tomu to nemusí dopadnout dobře na peer review hodnocení, a nebo použít bibliometrii, tak se pokušení samozřejmě použít levnou, rychlou bibliometrii, která ovšem také může skončit špatně, když to špatně pojmete, nebo když uděláte špatné závěry na základě bibliometrického srovnání. Takže bibliometrie může být dobrý sluha a špatný pán, a to já v té další části nějakým způsobem se toho dotknu. Budu se teď hodně věnovat bibliometrii a už zapomněte na Kafelmlejnek, prosím. A znova teda zopakuji, vidím tady v první řadách kolegy, s kterými jsme se často bavili, skutečně nemohu jít do detailu a říkat, že v tomhle případě to zrovna neplatí a tak dále. Jo. Takže tohle je unikátní vlastně matice, jsou to procenta, která sčítají do stovky, doufám. A je to výsledek zhodnocení Akademie věd v tom minulém období, neoficiální nebo prostě, protože jsem se podílel na přípravě toho hodnocení, tak jsem měl možnost potom i srovnávat na těch anonymizovaných datech, jak dopadnou výsledky hodnocené peer review, což je tady nahoře, a jak dopadnou pomocí bibliometrie. Prostě pomocí peer review byly výsledky rozděleny do 5 skupin, podle 0 je nejlepší, 4 je nejhorší a bibliometrie je úplně stejný systém. No a jednoho napadne teda otázka, tak shoduje se to, neschoduje to, tak bude to asi míra schody nějaká, tak jaká je ta míra schody? No, tak ty procenta, víme,
to znamená, tak tady jsou nasčítána tady do těch okrajových součtů, takže na diagonále, to znamená peer review hodnotí úplně stejně jako bibliometrie, je 41% výsledků. Když vezmeme chybu jenom o jeden stupeň, to je to zelené, tak dojdeme k tady 20%, tady 26%. Když to sečteme, vy to sečtete lepší než já, to jsme okolo 80, nebo ještě nad 80, to je hodně, hodně vysoké číslo. Prosím? No, já jsem věděl, že to někdo... Já už se soustředím, co budu říkat dál a nemám čas na to sčítat. Každopádně, to chci říct, že tyhle ty tři čísla sčítají do čísla hodně, hodně vysokého. A pokud uvážíme, že nehodnotíme jednotlivé vědce, dokonce ani vlastně v akademii jsme hodně hodnotili týmy. Ale pokud nehodnotíme jednotlivé vědce, tak se v podstatě ty chyby napříč tou diagonálou velice pravděpodobně vyruší. Takže vlastně ta bibliometrie je relativně spolehlivá, dostáváme hodně podobné výsledky jako pomocí peer review. A co je důležité, na co se nesmí zapomínat, že je extrémně levnější a mnohem rychlejší. A můžeme ji dělat každý rok. Zatímco akademie připravuje své nové hodnocení už rok, víc než rok, a bude ho dělat v roce 2020 nebo kdy. A bude to velké úsilí a spoustu jako nepříjemností, prostě protože nikdo není rád hodnocen a tak dále. Takže tohle je potřeba vnímat. Samozřejmě to nefunguje takto perfektně v každém oboru, v některém oboru to funguje ještě líp, než jsem tady udělal, v některém hůř. Ten šum je prostě různý v těch oborech. A samozřejmě nemůžeme to aplikovat na obory, kde bibliometrie nefunguje, kde nemáme data. Společenské humanitní vědy, já se k tomu ještě malinko dostanu. A tohle je takový obrázek, který jsem si ukradl někde na Facebooku, aspoň tadyhle se odkazuju od koho. To je zdůraznění toho, že když se bereme data, jakože Česká republika umí sbírat data a umí to nejen úřad vlády, který sbírá data o výsledcích, ale umí to vlastně všechna ministerstva, nějaká historie toho centrálního plánování, prostě umíme a chceme sbírat data. Problém je zpravidla z těch dat dostat informace, nějaké znalosti nebo nějakou moudrost, nějaký vhled do souvislostí. To je v České republice obrovský problém, takže já vždycky říkám, že máme dat jako hnoje na hromadě, ale neumíme s ním pracovat. A ta éra toho kafemlinku a ne to sbírání dat umožnilo vlastně s nimi daty pracovat. Bohužel se to nestalo. Já se vlastně v tom svém koníčku o to snažím. Tak. Teď se dostávám vlastně do části mé prezentace a teď bych uvítal docela, kdyby mě organizátoři tak nějak naznačovali, kolik mám času, abych to... 20 minut, jo? Že jsme neviděli žádný zajímavý grafy, viděli jsme jenom samý manažerský. Takže, já teď, to jsou taková varování. Jsme u bibliometrie, ta pracuje s daty a pokud nejsou data, tak pracujeme s nekompletní informací. To je například v teorii her ekonomické velká rozlišnost nekompletní informace versus nedokonalá informace. Cítíte ten rozdíl, jo? Nedokonalá informace, když řeknu, že mi je 50, ale mě třeba 53, jo? To je nedokonalá informace. Někdo si myslí, že mi je prostě 50, já jsem starší. A nekompletní je, že když prostě já neřeknu, jak jsem starý, jo? Já prostě jenom řeknu, jaký mám vzdělání. Takže tohle je důležité rozlišovat, takže bibliometrie často je kritizovaná kvůli nekompletnosti, vlastně kvůli nekompletnosti, ale je to vydáváno za nedokonalost. Tady rozlišujeme. A týká se toho, to té skutečnosti, že ta data, která bibliometrie používá, pocházejí od dvou velkých firm, které se s tím velice dobře živí na celém světě, takový duopol. A je to Web of Science, já to říkám opět pro ty, kteří to nějakým způsobem se s tím nesetkali, a pak ještě databáze Scopus. A co je časopis, který je prostě v té databázi zaznamenán na indexu, tak o něm tam je spousta informací. O citacích z toho časopisu do jiných časopisů v tom vesmíru. Co už je horší, že existuje nějaký jiný vesmír časopisů, který v té databázi není. Tam se často cituje navzájem, což nikdo neví. Občas je i citace z toho zbytku vesmíru sem, to částečně ten Web of Science pokrývá taky nedokonale. No a světový poslanec cituje ten zbytek vesmíru, což jenom tak částečně popsal v té databázi. Takže co se odehrává tady jenom pouze v tom vesmíru, tak to se dá krásně popsat kompletně, téměř kompletně tou bibliometrií. To se týká především přírodních věd, ne všech, ale většiny. A potom jsou technické vědy, kde už je to horší, společenské vědy, kde už to bývá horší, a v humanitních, tam už bych řekl, ten vesmír je téměř, ten ani nevidíte, a dominantně je to tenhle ten svět, který nemáme popsaný v datech. Takže já budu dominantně, cokoliv budu ukazovat, dneska budu hovořit o tomto a není to mojí
nedokonalostí, ale prostě tím, že pracuji vědomě s nekompletními daty. Tak. Abych to zkrátil, tady si případně asi pověsíte potom tu prezentaci na web. Tady je ze starší studie ukázka, jak různé obory jsou pokryty tím světem Web of Science. Ale je to seřeno od zhora dolů, v procentech tady jsou ty humanitní vědy, i ty technické, a nahoře jsou ty přírodní, jak jsem vám říkal, to se pak můžete podívat. Tak, já budu ukazovat v tom finále tady nějaké bibliometrické ukázky, takže musím aspoň, řekněme, v principu osvětlit, čím se popisuje v bibliometrii kvalita. Nebo, budu používat léče, význam nebo vliv vědecký. Protože se velice rychle ukáže, že sčítat články, knížky, dokonce citace, vlastně absurdní, protože prostě článek nemusí být, může být naprosto nevýznamný od převratného, takže je potřeba zásadním způsobem rozlišovat, jinak vlastně to sčítání jako piv v hospodě nedává vůbec žádný smysl. Takže jedna metoda je používat citovanosti a nějak věřit, že prostě co je víc citované, to je, neříkám lepší, ale vlivnější, významnější. A já místo, abych tady všechno dál vyjmenoval, tak tady vyjmenuji ty důležité problémy s tím. Já vyjmenuji proto, že vlastně nic z toho, co vám budu o tom říkat, nebude založeno na citovanosti jednotlivých článků. Takže jeden problém je, že nevíme přesně, co ta citace znamená, když vás někdo cituje, jestli říká, že jste to udělal celé špatně, nebo naopak říká, že jste udělal děsně skvěle, že jste příkladem toho, od čeho se odpichuje. Ty citace můžou mít různý vědecký význam, což je vlastně to též. Můžou být od vašich kamarádů, může to být citace od vás samotného, od kolegů, anebo to můžou být citace od skvělých týmů autorů, od nobelistů. Ten rozdíl je docela zásadní. Dá se to v té databázi zjistit, ale trvá to hodně dlouho, vyžaduje to hodně velký čas, čas jsou peníze. Já jsem říkal, že bibliometrie je levná a rychlá. Jakmile začnete pracovat s citacemi, začíná to být dražší, trvá to mnohem déle a zároveň ty citace permanentně přibývají, takže jestliže někdy řeknete, k tomuto datu začínám hodnotit výzkumnou organizaci, tak vlastně ještě nemáte vůbec pozbírané citace, které říkají o tom, jak ten výzkum, který v nedávných letech proběhl, kolik jich, ty citace, které ta instituce nazbírala, vlastně nevypovídají dost dobře o tom kvalitě a významu toho výzkumu. Museli byste hodnotit, řekněme, Univerzitu Karlovu, jak na tom byla před 5 až 10 lety. No, tak k čemu by to bylo, že jo? V některých oborech to funguje, ty citace jsou docela dobře, prostě chodí rychle po té publikaci, ale u jiných oborů ne, takže když dáme všechno dohromady, včetně té zdlouhavosti a změn v čase, tak pro tenhle ten účel o institucionální hodnocení ty citace moc užitečné jsou. Není od věci se na ně podívat, ale je těžké s ním pracovat. Takže se používá, my ho používáme hodně, impact factor. Impact factor používal Kafemlinek. Impact factor je v podstatě průměrný počet citací na průměrný článek v časopise za nějaké časové okno. Ten klasický s těmi velkými písmeny, impact factor od firmy, teda z té databáze Web of Science, kterou dneska vlastní jiná firma než tehdy, tak je opravdu jenom okno dvouleté, což pro většinu oborů opravdu není mnoho. Ostatní citace jsou po minuty. Tady je nějaký výpočet, to se můžete podívat. Je to hodně, hodně zjednodušené. Vůbec to nezohledňuje, odkud ty citace přicházejí, jestli ze skvělých časopisů, nebo těch vašich, které se sami vydáváte, jestli od vašich kamarádů, nebo od vás samotného. Takže tady jsou vyjmenovány nějaké problémy, které já už jsem načal. A co jsem říkal, není citace jako citace, krátké časové okno, oborová specifika citovanosti. Každý obor má jinou praxi, jak se citují. Někde se citují hodně, někde málo. Nějaké absolutní srovnání je velice ošemetné a i relativní srovnání bývá ošemetné. Problém je taky s nově zařazenými časopisy do toho světa Web of Science. Někdy to může vypadat, že se něco děje, a ono se jenom stalo, že ten časopis, kde jste publikovali už 10 let, tak najednou zařadili do Web of Science. A vy o tom nevíte. Jo? A narostou vám ty čísla. A problém s megakolaboracemi, to jsou obory, kde nejsou autorů 10 na článek a 100, ale to jsou i tisícovky spoluautorů, kde ten systém funguje úplně jinak a tam ta bibliometrie v podstatě padá, tam prostě se to hroutí, tam to nemá žádný význam. Na to pozor. Tak,
teď poprvé vidíte, co jsem slíbil, to jsou ty podbarvené slajdy, které minu, protože mi zbývá odhadem typu 10 minut. Stále 20, máme nějakou dilataci času. Dobře, já tady mám příklad, rychle teda. To je příklad mého oboru, kterému rozumím, takže se nebojím, že mi tam někdo prostě bude kritizovat, aniž bych byl schopen reagovat. To je srovnání prestižního evropského, ne světového, ale řekněme celoevropského času Labour Economics a velice lokálního českého ekonomie a management, který vydává konzorcium českých vysokých škol. Tady vidíte, jaký autoři, struktura autorů v tom časopise Labour Economics a tady vidíte strukturu autorů v tom lokálním. Vidíte, že tady to je vlastně postkomunistický svět, Irán, Srbsko, Turecko. Tady vidíte opravdu velice rozmanitý svět, kde bychom čekali, že ta věda bude dobrá. Podobné srovnání pracoviště. Vím, že málo kdo z vás asi je z oboru ekonomie, ale přesto budete většinu těch institucí znát, prostě protože jsou to prestižní, známé, kvalitní instituce. Zatímco tady na té pravé straně ty české asi znát budete, to jsou ty červené, a ty ostatní, no tak asi Bukarešť Academy of Economics, asi to bude v Rumunsku, že? Ale jako známé moc nejsou. A vidíte, že tam se koncentrují autoři tady. Můžeme se podívat dál, odkud přicházejí citace, z kterých plátků, z kterých časopisů. Zase tady jsou to prestižní ekonomické časopisy, tady vidíte Impact Factor, vysoké Impact Factory a všude je ten Impact Factor, kromě tadyhle z toho jednoho. Tady, ten druhý časopis, u většiny těch citujících zdrojů vůbec ani Impact nemá, protože není v tom světě Web of Science, je tam prostě jenom napsané takhle. A dokonce ty červené, to jsou, řekněme, mafiánské časopisy, které fungují v pobaltských zemích, které se citují navzájem a vyhnali svůj Impact Factor na tak vysokou úroveň, že vlastně dostali ty nejprestižnější světové časopisy. Pak dostali přes ruce, nebo jak se to říká, takže vlastně to omezili, takže už se chovají normálně a jsou někde v průměru, jo? Ale prostě to nejsou normální časopisy, vidíte, že tam jsou vlastně všechny, myslím, jsou 3 nebo 4. No. A teď se vrátím k Impact Factoru, který byl používán v Kafemlinku. A tady ho máme pro ten žurnál, ten český lokální. Tady vidíte, že dosáhl v roce 17 hodnoty 1,3 s před 10 lety necelými 0,278. A teď se podívejte na ten skvělý evropský Labour Economics, to je hlavní jako vlajková loď evropského ekonometru práce, ten má ještě menší dokonce Impact Factor, vidíte to? No. Zatímco o tomhle časopise ví především všichni ekonometru práce, školství, vzdělávání, mikroekonomie, tak o tom českém opravdu ví jenom česká komunita. A tady se dostáváme k tomu, že používáme raději jiný faktor AIS, Article Influence Score, což je jiný faktor, Impact Factor, který právě zohledňuje to, odkud citace přicházejí, má také své nedostatky, tady v prvních řadách už vím, jak vám to tady v hlavě rotuje a řeknete, ale, jasně, ale tam už já teď nepůjdu, já ho jenom budu používat. Article Influence Score, prosím. Tak, tohleto je pěkné, ale já to přeskočím. To je srovnání relativního pořadí časopisů dle Impact Factoru a dle toho AIS a ty české časopisy, kde se hodně publikuje, tady vidíte, ty jsou tadyhle, jsem to nepřeskočil, že jo? To nedá nikdy. To jsou tyhle ty barevné, kde se hodně jako v Česku publikuje. Je pár významných českých časopisů tady nahoře, kde také Češi publikují. A pak jsou nečeské, kde také Češi hodně publikují. Tak. Přeskakuji konferenční sborníky, to je krásný příklad špatných motivací, kde naše publikační výkon na straně v oboru ekonomie, managementu, financí dosáhl 175 kusů na milion obyvatel v důsledku motivací Kafemlinku oproti druhé Anglii, která má jenom 7,2 sborníků na milion obyvatel. Jo? Samozřejmě pak se zalepila díra, jak to v Kafemlinku chodilo, prostě když se to provalilo, tak se prostě to nějakým způsobem drsně zastavilo, ale samozřejmě to zastavilo i všechny dobré sborníky, které mají smysl, prostě se to šmahem vzalo. Týká se to i dalších oborů, částečně i přírodních věd, ale ne tak masově. Ta kultura hodnocení a nějaké práce jaksi profesní je v těch společenských vědách na mnohem horší úrovni, prostě
nebo ta vyčuranost je tam mnohem, mnohem větší, než shledávám v přírodních a technických vědách. Nevím, čím to je, ale je to tak. Nebudu hovořit o predátorských časopisech, kde Kafemlejk je v podstatě jako výzva k tomu, pojďte, zakládejte, publikujte čárky, prostě pojedeme ve velkým. Já to přeskočím a pojedu k pár obrázkům, které by měly doložit, že ta bibliotéka může být zajímavá, aniž by jsme podle ní rozdělovali peníze. A že nám vlastně může říct věci, které vlastně jsme nevěděli a vlastně do dneška pořádně ani nevíme. Takže já začnu mezinárodním srovnáním publikačního výkonu. Asi každý z vás byl někdy zapojen do debaty, který obor v České republice je dobrý a který je špatný a máte na to nějaký názor, ale většinou ty diskuze jsou jako jeden pán paní povídala, prostě já si myslím to, jedno to. A nebylo to, bylo to bez těch informací. Tady budou některé informace, bude to publikační výkon, to znamená, jak hodně se publikuje a v jak významných časopisech. Už to nepůjde, jestli za ty peníze, které do toho daného oboru dáváme, jestli za ně dostáváme to, co jinde. To je mnohem složitější mimochodem. A na to už je potřeba opravdu lidské oko, takže to vám tady jako prezentovat nebudu. Ale my jsme se s tím, že teda aspoň budeme vědět, kde se, jak publikuje a jak významné články. Takže. Já tady mám jeden obor, který vy nevidíte, abych teď jako vás zaměřil vaši pozornost na tenhle ten obrázek. Tady vidíte Země, to je jasné. Ty sloupce ukazují publikační výkon. Publikační výkon je měřen počtem článků v časopisech indexovaných Web of Science, všechno už víte. Je tam zohledněno spoluautorství, takže když tam je cizí spoluautor nebo prostě mimo českou republiku, tak ten článek se nepočítá celý. Důležité je, že tam zohledněna velikost země, nedokonale, prostě ty země nejsou stejně velké, tak je tam nějaké přeškálování, aby všechny země vypadaly, když jich je 10 milionů. A poslední věc, která vám může vrtat hlavou, jsou ty barvy. Ty barvy rozlišují význam časopisů na základě toho, v kterém decilu, to je desetina, nebo kvartilu, čtvrtina, toho rozložení oborového AIS faktoru ten žurnál je. Jednu věc, kterou se mám nepromít, je, že když srovnáte hodnocení vědců, jak je který časopis významný a dobrý, s tím AIS faktorem, tak zjistíte, že tam je velmi extrémně vysoká míra korelace. Takže skutečně, to já si teď nevymýšlím, ten AIS faktor. A v řadě případů ten impact faktor velice dobře koruluje s tím, jaký je názor na význam vědeckého časopisu v oboru. Vždycky v oboru, prosím. Všechno, cokoliv tady budu prezentovat, je v oboru. Takže teď už všechno víme. Takže vidíme, že tenhle ten obor, ještě nevíme který, je hodně výkonný, dokonce nejvýkonnější ze všech těch zemí, které tam jsou vybrány. A má tady nezadbatelnou část v tom nejtmavějším obdélníku, což je ten horní desetina oborových časopisů na světě, nejvýznamnějších. Tenhle ten graf jenom to roztahuje na 100%, abychom si byli lépe vědomi té struktury kvalitativní, když to řeknu jednoduše. Tady už to tak ideálně nevypadá. Jo? Vidíte, že tady máme tenhle ten kousíček, ten světloučký, který máme jako podobně třeba, jako tady Slovensko to má teda úplně nejhůř. Tak teď už jenom odhalit ten obor, to je vlastně jeden z nejlepších oborů českých. Analytická chemie. Jo? Vím, že řada lidí to tak ví, nebo to tuší, jo? Tady jako, myslím, že to doplňuje tu informaci a potvrzuje, myslím, že ten obecný dojem. Mimochodem, on ten obor není sám. Chemie je hodně významný obor v České republice, až bych řekl extrémně velký, opravdu extrémně, jak rozpočtově, tak objemem výsledků. A je často překvapivý, že třeba v tom segmentu, kde už se navazuje na aplikace, že tam už se na to trochu zapomíná, že ta česká chemie jako není dostatečně, bych řekl, komerčně průmyslově využitá. Ale to je jenom taková poznámka k úplně jinému tématu. No a aby bylo vidět, že teda existují i jiné obory, tak jsem vybral prostě s prádlem na trh můj obor ekonomie, který vidíte, že je výrazně jiný. Výkon je výrazně nižší. Vlastně jsme sice nejlepší z postkomunistických zemí, které jsou v tom obrázku, ale máme velkou ztrátu na ty normální západní země, Švédsko, Holandsko nemluvě, Izrael.
Všimněte si, že to nejsou, kromě Nového Zélandu, země, kde by se mluvilo anglicky jako, mateřská řeč, a že to jsou podobně velké země. Jo? Nejsou to takové ty obrovské země, kde to funguje zase ještě úplně jinak. A ta kvalita, podívejte, ta kvalita je vlastně ještě jako horší. Samozřejmě ty další země, Polsko, Slovensko, jsou v podobných jako problémech. Kdybych tam dal pedagogiku, psychologii v pedagogice, tak v podstatě dostanu úplně ten extrém, že nemáme vůbec nic. Tak. Takže to je první takový zajímavý hled, který lze udělat pro každý obor. Tenhle ten obrázek ukazuje něco hodně podobného, akorát je takový meta, že jako co bod, to jeden obor, že už se mě neptejte, co je tenhle ten modrý puntík. Tady je označeno akorát zemědělská ekonomie, no řekněme. A ekonomie tady. A tady vidíte, přírodní vědy jsou červené a technické vědy modré. Pardon, teď jsem se ztratil. Tak, co nám ten obrázek ukazuje? Ten nám ukazuje na horizontální ose odchylku České republiky od Evropské unie, od průměru Evropské unie, v celkovém publikačním výkonu na hlavu, bez ohledu na význam časopisů, kde se publikuje. To je v podstatě nějaké měřítko kvantity, jak hodně se v tom daném oboru publikuje. My sice nevidíme, co znamenají ty jednotlivé puntíky, tady je Material Science, to vidíme, ale vidíme, že ty červené, jestli máme některé tady nahoře, tak jsou to ty červené a modré. Tak, jediné, co zbývá, ještě vyluštit, co je na té vertikální ose, a to je v principu to samé, akorát, že to publikační výkon ve nejvýznamnější čtvrtině světových časopisů v daném oboru. To je to, co prošlo tím náročným oponentním řízením, kde jsou špičkoví vědci, kteří uznali, že ten výsledek má smysl publikovat. A jsou to agregátní čísla, takže to není o jednotlivých článcích, kde se samozřejmě můžou seknout, jak se říká. Jo? Je pěknou blbost, že jako může projít v tom časopise. To jsou desítky a stovky článků, kde prostě jeden článek nehraje žádnou roli v té pozici. Takže tady jsme, v těchto oborech jsme nad průměrem jak celkové publikační výkonnosti, tak té vlivné špičkové. Vidíme, že tam dominují vlastně přírodní vědy a technické obory. No a fialové, to jsou ty naše, ekonomie, sociologie, psychologie. Samozřejmě to pak není o historii, protože historie publikuje dominantně v knihách a tak dále. Týká se to těch segmentů a těch věd, kde se publikuje v časopisech Web of Science. To znamená, opět máme tu ten příklad nekompletní informace a pokud se chceme dozvědět například něco o zbytku sociologie, která publikuje v knihách, tak to nesmíme chtít vyčíst v tomto grafu a musíme si to udělat někde jinde. Bohužel to nikdo zatím nedělá. Tak. Tohle jsou grafy z úplně stejné logiky, akorát si vlastně člověk může podívat na pozici každé jednotlivé země vůči průměru těch ostatních. Takže Česká republika, opět vidíte, jo, jsme tady v některých oborech, jsme skutečně jako nadprůměrní, jak kvantitou, tak kvalitou. Jsme dokonce lepší stále než vyšegrádské země. Je to zajímavé především vidět. Člověk tak odhadoval vůči Slovensku, řekněme, bych to odhadnul já, vůči Maďarsku už bych si nebyl vůbec jistý, teda, jo, a vůči Polsku, tak. Ale vůči Slovensku vidíte, že tam teda jako těch bodů tady je mnohem víc. No a pak jsou tady další země, které jsou samozřejmě mnohem dál. Tam je spousta z nich věcí, například jak vlastně zaměřenou na kvalitu je Holandsko a máme tady Izrael, mám v jiném grafu Izrael, jak extrémně jsou zaměřené na kvalitu a jak hodně jsou nahoře společenské vědy v těch zemích. Zatímco v Česku jsou tadyhle, vidíte to? Tady to minus to znamená nula. Jo? Nulový výsledek, nulová publikační výkon. Takže tohle je výsledek nějakého bibliometrického srovnání, nekompletního, s nějakými nedokonalostmi, ale určitě zajímavý. Mám stále 20 minut? Ne, jasně. Takže, my děláme podobná srovnání, ale v rámci České republiky úplně stejnou logikou srovnáváme publikační výkon výzkumných organizací, to znamená Ústavu akademie věd a vysokých škol dominantně. A u těch vysokých škol, protože je velká poptávka, to ještě dělíme na úrovni fakult. Mám pocit, že ty obrázky jsou na úrovni fakult. Takže tady vidíte srovnání biochemii, členěno podle oboru RIF. Nebudu mluvit o peripetiích oborových tady. Důležité je, že to nemícháme jabka hrušky dohromady, že prostě je to biochemie, jak to kdo zařadil.
Je to výkon ve významnější čtvrtině časopisů, je to za tyhle roky 11 až 15, autorské podíly, to znamená, není to v okusech, ale jsou odečteny ty cizí podíly. A tedy ta číslička nám říkají, jaký je podíl těchto pracovišť na celkovém publikačním výkonu toho významného publikačního výkonu. To je důležité. Že někdo publikuje v těch málo významných časopisech, je buď to problém, nebo to je jedno, třeba to z nějakých důvodů prostě potřebují, ať si to vlastně dělají z nějakého pohledu hodnotícího. Je dobré to teda taky vědět, dá se to zjistit aplikace, ale je důležité, pokud jdeme potom, kde se dělá nejlepší výkon, nejlepší výzkum, tak jít právě potom horní čtvrtině nebo horní desetině. No a tady vidíme, já jsem to dělal pro Karlovu univerzitu, tohle zrovna nějakou přednášku, takže tady je zatržená Přírodovědská fakulta, zároveň Lékařská fakulta a Farmaceutická v Hradci. Jo? Takže vlastně no, oni by se pak jako škola dostali někam sem. Ale na začátku tady vidíme, že tady je Mikrobiologický ústav a Ústav organické chemie. No. Je to jeden obor, biochemie, samozřejmě ty pracoviště dělají ještě v jiných oborech, to tady ukázáno není. To je docela důležité vědět. Když se tady přepne na spodní polovinu časopisu podle významu, tak je to také zajímavé vědět. To pořadí se výrazným způsobem přestřídá. Jo? Já to tady ukážu na ekonomii, to je takové sebechlubení, když už tady jsem, tak se pochlubí, jak si vytáhnu naší instituci. To samé Univerzita Karlova, což je moje pracoviště ještě s Fakultou sociálních věd v oboru ekonomie, Národohospodářský ústav Akademie věd, kde máme společné pracoviště, a pak už Kronic v České republice. A teď to otočím a podívám se, kdo teda publikuje v té málo významné polovině časopisů v oboru ekonomie. Národohospodářská fakulta, mimochodem tam dlouhodobu přecházeli naši absolventi, než teda to tam teď vypadá, že teď už tam odejdou úplně všichni, Fakulta financí a účetnictví a tak dále, vlastně další univerzity. Takže to může být užitečné vědět. A tohle ten obrázek tady mám pro Jiřího Chýlu, abych znova zdůraznil, že pro obory, kde jsou velké mega kolaborace, bibliometrie nedává smysl a v těch našich aplikacích my nechceme jako ručně říkat, tenhle obor už nemá smysl a tenhle ještě má smysl, tak tam dáváme tyhle ty vykřičníky. Ty vykřičníky říkají pozor, pozor, většina těch článků je podepsaná tak obrovským počtem spoluautorů, že vlastně vůbec ta informace o tom, kolik těch článků, vlastně, jak se na tom podílelo to pracoviště, nedává smysl, tak to radši nepoužívejte. Takže tadyhle je srovnání, jak to vyjde v kusech. Jo? Tadyhle, Univerzita Karlova má 148 kusů článků v tomhle oboru v roce 2007. Když odečteme ty zahraniční spolupráce opravdu trojčlenkou, tak se to zredukuje na 13. No když to podělím s tém autorů, tak prostě nasčítám to do takového malého čísla. Takže opravdu Jiří to nepoužívá a varuje před tím a já před tím varuju znova tady. A těch oborů moc není, pozor. Jo? Ještě astrofyzice něco takového a občas v medicíně, to jsou takové ty velké spolupráce, kdy se sbírají data od pacientů z celého světa, takže tam jsou všichni podepsaní nějakým způsobem, aby prostě měli dost pozorování a mohli udělat nějaký závěr. A já už se blížím k závěru, to krásně vyšlo. Já to mám spoustu, mnohem více, ale tohle je srovnání zase jiného typu, které může kde koho zajímat, a to je mezinárodní srovnání v daném případě univerzit. Univerzita Karlova připravuje své hodnocení, my jsme zapojeni nějakým způsobem, připravujeme to bibliometrické hodnocení, takže jeden z těch pilotních, to je předběžný velice, ta čísla můžou být chybná, takže to prosím neberte úplně, jako, že to je stoprocentně. Tohle je srovnání toho, co vy už znáte, vlastně už to musím tam vysvětlovat, ten publikační výkon, i ty barvy hrajou, my se snažíme, aby to bylo pro ty uživatele jednoduché, na rozdíl třeba od úřadu vlády, který používá excelovské tabulky, kde teda se věci hledají hodně těžko. Takže tady pro obor Physics Condensed Matter jsme panu proděkanovi pro výzkum, který byl, tam ho vidím, ještě si pamatuju před dvěma lety, nebo kdy jsme to dělali, že jo? Tak ho docela potěšilo, že vlastně vidí, kromě toho, co mu říkají jeho spolupracovníci, taky vidí nějaké mezinárodní srovnání, v tom příštím hodnocení to bude ještě lepší, slibuju. Takže to byl takový první hled, který ukazuje, že vlastně to je matematicko-fyzikální fakulta, teda když jsem to prozradil a pan proděkan bydlí a to nebudu říkat.
Ten výkon je docela pěkný, vlastně v porovnání s tady s Lowenem a s Warwickem, na výdej nemá. A po stránce struktury už je to horší, ale to obecně Česká republika prostě má, a to je zřejmě i dědictví Kafemlinku, prostě sekání těch kusů tady v těch málo významných časopisech a malé soustředění na tu špičku. Takže možná, že už pan proděkan, ani nevím, jestli ještě proděkan, že už udělal nějaká opatření motivační, aby postupně třeba to tady klesalo a tohle to rostlo, to už já nevím. Ale to může být jeden z účelů hodnocení, aby to někdo zjistil, sešel se a dohodl se, jak tu věc změnit. Tak. A opět, aby to nebylo, to vlastně byl pozitivní případ. No, pak máme ekonomii, která na Karlově univerzitě vlastně jsme viděli, že je vlastně dobrá v tom srovnání se zbytkem republiky. No a podívejte se, v tom publikačním výkonu jsme na půlce oproti těm ostatním. Pozor, my nevíme, kolik tam pracuje vědců, ekonomů, nevíme, kolik tam je fyziků v tom oboru, jak byl předtím, jo? A kolik mají peněz. To už bychom mluvili o produktivitě a to je mnohem těžší. A to my neděláme. My maximálně ukážeme, když už ty čísla máme, ty dvě čísla o výkonu a o vstupech. Ale ta čísla o vstupech se strašně těžko získávají v nějaké srovnatelné podobě. Takže výkon publikační poloviční. A co struktura? No, struktura je ještě výrazně horší. No, vidíte, ty světlé části jsou ještě výrazně horší. Takže pro nás je to zpráva, že ještě musíme, ale teď pro koho, že jo? Jako, no, pro která pracoviště v České republice? No, ne pro nás moc, pro CGEI, kde jsme, ale pro třeba Vysokou školu ekonomickou. Oni se na mě budou zlobit, oni se na mě takhle zlobí, tak to už si můžu dovolit říct. No. Takže tohle je další srovnání, těch srovnání spousta. A já teď můžu buď to velice stručně říct něco o metodice 2017 a hodnocení 2017, ale bylo by to opravdu letem světem. Věci, které nevím, jestli jsou zajímavé, jak to nemám, vlastně mám obrázky, jak to mám profily. Ty vám ještě řeknu, jeden profil vyberu a pak už můžeme skončit a můžeme si o tom povídat. Přeskočil jsem, viděli jste, jo, přeskočil jsem strukturu toho hodnocení a jeho problémy. A skočil jsem hned k tomu hlavnímu, co to hodnocení generuje a od čeho se odvíjí velká část nějakých závěrů, a to jsou publikační profily, což je něco podobného, jako jsme měli my v těch profilech, ale vertikálně takhle naskládané nad sebou, akorát, že jsou poskládané vedle sebe a že tady vidíme národní, Českou republiku a mezinárodní. A mezinárodní už nejsou ty evropské země, ale je to celý svět dohromady. Včetně teda rozvojového světa, včetně Číny a včetně těch evropských zemí. A tohle jsou podíly toho profilu. No. V daném oboru to jsou, já jsem se snažil trošku to udělat konzistentně, takže to jsou ty biologické vědy, to je širší obor. No. A pak je tam tahle informace. Mezioborové srovnání mediánů těch AIS faktorů národní a mezinárodní. Asi víte, já to vlastně teď jako přeskočím takhle. Já píši blog, kde se snažím vysvětlovat, že tyhle ty profily jsou hezké, něco říkají, ale neříkají to, co si většina lidí myslí. Teď nemám čas, protože už přirozeně končím. Takže to považuji jakoby za dosud nevyužitou příležitost. Bibliometrie prostě není dostatečně využitá v tom celonárodním hodnocení, ale nakročeno tím směrem je. Data jsou, tak ještě by to chtělo jako ten informační systém, ten interaktivní systém a tu interpretaci těch věcí. No a teď už 15 vteřin reklamy. Spousta těch věcí děláme díky strategii AV21, jednomu z jejich programů, a děláme různé aplikace interaktivní, kde si můžete najít ten svůj vlastní obor, nastavit své vlastní parametry a podívat se, jak na tom jste. Nechoďte do těch megakolaboračních oborů, prosím. A ještě tady musí něco být. Počkejte, jsem to přeskočil. To už jsem říkal, že mám vlastní blog, kde nějakým způsobem laicky se snažím vysvětlovat zajímavé věci. A ten poslední slide už není o ničem jiném, o té jedné velké tečce za celou prezentací, aby jsme si mohli trošku tady zadisputovat. Takže děkuji za pozornost. Já
Já děkuji panu docentovi za přednášku a předtím, než přikročíme k diskuzi, tak předám diplom za proslovenou přednášku, to tady máme, takže můžete si dát na stěnu to rychle schovat, pokud než se bude utíkat. Za chvíli začneme diskutovat. Já bych jenom připomenul, že tato přednáška je zaznamenána bude také diskuze. Z toho důvodu bych poprosil, abyste vždy počkali na mikrofon a předtím, než položíte svůj dotaz, tak se prosím představte na ten mikrofon a potom ten mikrofon také vraťte. Byla o tom tady řeč, že v některých případech si to lidé nechávají. Takže tímto bych otevřel diskuzi a vidím, že pan profesor Hobza se hlásí, předám mu svůj mikrofon. Ta přednáška byla hodně inspirující, děkuji. Já mám první krátkou poznámku na kafemlejnech. Kafemlejnek vznikl na konci 90. let a ve své době to bylo naprosto revoluční. Do té doby se věda hodnotila tak, že publikace byla čárka. Nature a časopis lékařů českých byly stejný. Pak přišel kafemlejnek a řekl, že se bude hodnotit podle něčeho. Kafemlejnek se velmi jasně profiloval. Pouze science. Řekl, nemůže být humanity, nemůže být z jiného. To, že se to zneužilo potom, to nebyla chyba tvůrců. Ti tvůrci byli dva. První jsme měli Václav Hořejší a druhý Pavel Hobza. To druhý jsem já. Mě velice vadí, když vidím, jako, že se mluví o kafemlejnku špatně. Ve své době ještě jednou. To znamenalo velký posun. To, že se zneužil, byla druhá věc. To je první krátká poznámka. Druhá. Každé hodnocení je znamenitý, ale pokud se z hodnocení vědí nevyvodí důsledky, tak je málo platný. Akademie udělala loni nebo předloni krásný hodnocení, bylo to znamenitý. Výsledky byly, ústavy dostaly, pokud se nemýlím, a za mnou sedí pan místopředseda, plus minus 1% nebo 2. To asi nemá smyslu dělat. Pokud jasně nedáme rozdílné peníze, to je k ničemu. A třetí, jak jste mluvil o citacích, prosím, neuvádějte už nikdy ten bod číslo 1, že se zneužívají na špatné citace. Já vám musím říct, že je to jeden z 10 000 nebo 100 000 prací, kde je jedna publikace ta špatná a pak se dělá ta jiná. To takhle nejde. Vždycky je to jinak a toto zneužívají ti, kteří citace nechtějí. A to poslední, ty citace jsou úžasný nástroj, ale musí se užívat uvážlivě. A to, vy jste říkal to mezi obory, ale přece Web of Science před 3 rokama zavedl hodnocení po oborech. Chemie a humanity jsou úplně jinde. A proto Web of Science zavedl to 1% nejcitovanějších autorů a tam se jasně obráží to, k čemu to je a k čemu není. To je všechno, děkuji. Takže pokud reakce není, tak já rovnou předám. Dobré odpoledne, Pavel Baran. Jenom telegrafická korekce. Při posledním hodnocení akademie zrovna Národohospodářský ústav, k němuž by se měl pan docent také hlásit, měl změnu v rozpočtu v řádu 30%. Jestli vám to připadá málo, mně to připadá dost. 30% není málo. Děkuji za korekci, to byla teda reakce na poznámku Pavla Hobzy, že hodnocení nemělo žádné důsledky, čili je tady korekce, mělo veliké důsledky pro Národohospodářský ústav pravděpodobně. Takže děkuji. Další otázka, další poznámka, komentář. Tak zatím se nikdo... A výborně, tady... Michal Kom, já bych chtěl jenom doplnit, že specifickou kapitolou je hodnocení projektů, vlastně hodnocení účelové podpory a tam se bohužel asi vracíme do doby před ten kafemlejnek, protože například hodnocení projektu OPVV už je to zase jako čárka, každý článek. A je taky jedno, jako jestli to je v Nature nebo v nějakým Predátorovi. Děkuji. Mikrofon je tady k dispozici, oni tady jsou dva. Vlastní, který nikomu nedám. Takže já to využiju, abych připomněl, že to kafemlejnkové hodnocení, nejenže teda ministerstvo opět letos rozdělo peníze z 97,5% podle kafemlejnku, vlastně podle těch minulých hodnocení, ale ty body byly tak jako zajímavé pro každého na té vysoké škole, že dneska hrají obrovskou váhu stále v alokaci peněz na studenty,
byť se teda zafixovaly nějaké proporce, ale v podstatě jsou do velké míry zafixovány z 30% podle kafelníkových bodů a tam už se mimochodem nerozlišují obory vůbec. A třeba na vědeckou činnost doktorandů se si ty body také používají. Takže když jsem říkal, že kafelník umírá, tak on se vlastně do velké míry používá na vysokých školách a ještě dlouho se zřejmě jeho výsledky používat budou, protože to celonárodní hodnocení jde pomalu a doufejme, že půjde dále dobrým směrem, ale bude to trvat další 3-4 roky, podle mého názoru. A ministerstvo samotné vlastně ještě ani neabsolvovalo nějakou zkušební fázi, kdyby zhodnocení vysokých škol v tom detailu, který je potřebný pro to, aby rozumně rozdělilo peníze, neabsolvovalo. Takže otázka, co bude těch další 3-4 roky, kdy kafemlínek vlastně naposledy se spočítal na datech z roku, teď mě možná někdo projít, 2015? Jo? Máme rok 2019, takže se další 3 roky ještě nebude mít výsledky z ministerstva školství, tak ministerstvo bude to prostě financovat jako loni, což znamená vlastně podle kafemlínku. Já bych se možná zeptal v této souvislosti, existuje taková teze, tvrzení, že každá metrika, která má hodnotit vědecký výkon, je špatnou metrikou v okamžiku, kdy se zjistí, že to je metrika. Že prostě všichni se přizpůsobí, už to tady bylo zmíněno. Jak se budeme přizpůsobovat tomu novému hodnocení? Co uděláme, jak to zneužijeme? Určitě nějak, ale jaké to bude mít absurdní důsledky, které jsme třeba viděli u toho kafemlínku? No, tohle je mimochodem takový příklad toho, jak to mají společenské vědy těžké, protože my když něco vyskoumáme a nějak se to společnost dozví, tak velice pravděpodobně změní chování. V té fyzice, pokud to není problém s měřením, teda jako v tom detailu, kdy už to samotné měření, že si nasvítíte něco jako ohlídní, tak ten svět se chová právě stejně a vy můžete dělat experimenty a tak dále. Tady v tom případě prostě začnete něco nějak měřit a věci vám začnou fungovat jinak. No, v podstatě musí se stejně, jako se vyvíjí to lidské lišáctví, vlastně musí se vyvíjet i to hodnocení, to znamená, ti lidé, kteří se na to dívají, si musí být vědomi toho, jak se ti jejich kolegové chovají a dokázat v tom rozeznat ty dobré, přirozené a ty nepřirozené způsoby chování. A to ta čistá bibliometrie prostě nedokáže. Možná teda to, co by mělo být, že by mělo být hodnocení, které v sobě má chaotický faktor. Náhodným způsobem by se jako měnili, což mimochodem asi docela slušným způsobem se děje, z roku na rok hodnocení, jo, pomocí nějakých stochastických prvků, jenom by se to muselo systematizovat. Myslím, že každé hodnocení vědy musí pracovat s chybou. To prostě nejde, protože ta materie je strašně složitá a my máme už jenom problém se shodnout, co je dobrá, jako co je teda dobrá věda. Jo? Když začneme tu diskuzi, tak teď budeme celý den a budeme mít problém udělat nějakou škálu. Takže já už jsem to říkal, teď tady byl nějaký příspěvek. Samotná bibliometrie může hodně posloužit k odhalení nějakých podivností. Měla by sloužit ke konfrontaci toho lidského pohledu s těmi daty a mělo by to hrát. Ale ten lidský prostě úsudek tam prostě musí do budoucna být, jinak to neuhlídáme. Dobrý den, já se jmenuji Michal Šebek, jsem z ČVUT a taky jsem národní koordinátor hodnocení podle metodiky 17+. Tohle je zajímavá otázka, jak se dá zneužít to nové hodnocení, no tak jedna z jeho největších výhod je, že se na něm daleko více podílí lidé, nejenom na té spodní úrovni, když tam něco hlásí, ale i v průběhu jsou tam peer review a na konci jsou dokonce, budou jakýsi tripartity, kde výše postavení zástupci budou spolu ještě nad těmi výsledky diskutovat o tom, kolik teda opravdu komu přidají. No tak tohle je největší výhoda toho nového hodnocení a současně je to jeho největší nevýhoda, protože když ty lidi nebudou poctiví, tak rozumný, prostě každý peer review může být jenom tak dobrý, jako jsou ty peers. Když jsou špatný, tak to nejde. No. Ale já jsem hlavně chtěl říct ještě něco jiného, jsem teda teďko zapomněl. Jo, vím. Ještě k tomu zneužití. Nesmíme zapomenout, že žádná metodika nebude dokonalá, prostě nespůsobí všeobecnou nápravu věcí lidských. Tak to nefunguje. U nás chybí to důležité, co většinou v těch civilizovaných zemích je, a to je jakási etika té vědecké komunity sama o sobě. Jo. Já jsem pracoval v zemích, kde
možná ani takový sofistikovaný hodnocení nemá jak kličky, ale prostě lidi tam něco neudělají, nebo když to udělají, tak někdo zvedne v obočí, pak ho varuje, pak s ním přestane mluvit. To znamená, nevyčítejme žádné metodice v principu to, že se dá ošedit, ale vyčítejme sami sobě, nejenom, že to děláme, ale že to trpíme. Jo, já zváně bych se skoro zeptal, prosím, zvedněte ruku, kdo z vás někdy svého kolegu do očí upozornil na tohle, tohle se nedělá. Jo. Tak mě to u Michala nepřekvapuje, jo, ale vidíte, že těch rukou nebylo mnoho a asi ostatní přemýšleli, jo, anebo dokonce kdo teda s někým přestal mluvit ze svého oboru, když mu to dvakrát řekl, to se nedělá a jo, nemusí se dělat nic horšího, ale přestanu s ním mluvit, přestanu tam jezdit. Jo. A ještě teda ta naše neetičnost má takový zvláštní charakter. Já mám pocit, že je vychýlená tím směrem, že se jako pochválit špatný výsledek se u nás vůbec nepovažuje za neetický. Jo. Přitom je to stejně neetický, jako pohanět dobrý výsledek. Ale ne, každý z nás byl asi u stovek komisí doktorských a takových, kde opravdu jsme věděli, že to nestojí za nic, ty habilitace nebo profesury. A stejně většina lidí hlasovala pro, protože prostě to není neetický. Jo? Tak jenom nečekejme od žádné metodiky, že všechno napraví, musíme taky postupně napravit sami sebe. Děkuji. Tak děkuji za poznámku a za výzvu k vyšší mravnosti, to je, myslím, jako pěkné a já s tím úplně souhlasím. Pan profesor Voral, jestli můžu poslat mikrofon. Dobrý večer, Voral, Univerzita Pardubice, jinak přece jedno z těch hodnotících panelů současné metodiky, ale je to panel šestý, to znamená humanitní vědy, to znamená nás se vůbec to, o čem kolega Mini hovořil, netýká a snažíme se toto stanovisko bránit zuby nechty přes silné tlaky, které jsou na nás vyvíjeny z těch technických oborů, snad se nám to podaří, zvlášť když máme takového dobrého koordinátora celonárodního. Ale já jsem rád, že se pan kolega Šebek ujal sám slova, protože já jsem předpokládal, že bude reagovat, ale na něco trošku jiného. Jo, co zaznělo právě v té přednášce pana kolegy Minicha, proto se na to dovolím zeptat. Tam jednak teda, nevím, jestli víte už všichni, jakým způsobem se projevilo výsledky prvního roku metodiky na financování veřejných vysokých škol. Je to teda tragická záležitost, nechci se o tom tady blíž zmiňovat, ale ty údaje máme od konce minulého týdne. Je to, myslím, fatální selhání celého systému, ale to je jiná věc. Ten rozdíl zásadní, který jsem tady spozoroval, byť jsem z humanitních věd, tak to, co přednášel docent Minich, vy jste tam několikrát opakovaně zmiňoval, že jste počítal i to AIS na základě autorských podílů těch autorů. To je zásadní rozdíl mezi tím, jak se to hodnotilo na tom celostátním, tam naopak podle mého názoru chybně se neustále trvalo na tom, že ty autorské podíly dělený býti nemají. To znamená, na ten výpočet peněz se potom započítali ty výsledky kus jako kus, bez ohledu teda na to, na počet autorů u jednotlivého výsledku. A v tom vidím ten zásadní rozdíl mezi tím, jak se to hodnotilo celostátně a jak jste to tady prezentoval vy. To jsem myslel právě, že kolega Šebek trošku bude komentovat, proč je teda výhodnější ten model, kdy se každý výsledek počítá každému v plném rozsahu bez ohledu na to, kolik autorů ten článek má. Děkuji. Já bych nerad Dana připravil o slávu, jo, on tady chudák hodinu mluví a pak se budete ptát mě, ale mimochodem v těch Dan, já ty jeho hračičky znám, tak tam se dá nastavit i tento způsob počítání, jo, je to tak, Dane, že jo, není, je to prostě jedna z metod, jo, je to rysty, já nejsem autorem té metodiky, takže si 17+, takže si můžu klidně dovolit ji i pochválit nebo hájit a nebude to znít samolibě, tak tohle je prostě jedna z možností. Další možnost je to dělit počtem autorů, další možnost je dokonce to nějak vážit. Kolegové, myslím, z astronomického ústavu dokonce nabízeli v tom panelu nějaký váhy, že prvnímu autorovi počítají tolik procent a druhýmu tolik, jo, že to není ani ten podíl, že není stejný. Potom jsou obory, kde je důležitý jenom první autor a nikdo jiný. Pak jsou obory, kde je důležitý jenom první a jenom poslední. To myslím v medicíně tak často bývá. Jo. A pak třeba zase matematici to mají podle abecedy, pořadí nehraje roli. To znamená, těch možností počítání je jedno, buď jako jednotka, nebo to dělit počtem autorů, nebo
vzít něco složitějšího, nebo vybrat korespondujícího autora, nebo vybrat prvního a posledního, anebo cokoliv jiného. A teď to jsou všechno možnosti a každá má nějaké výhody a nevýhody, tak určitě hlavní výhoda toho, jak se to dělalo, že je to nejjednodušší. Jo. Ještě jsem zapomněl na možnost, že by se to nemělo dělat počtem autorů, ale počtem součtu adres u každého autora. Jo. Když je tam jeden člověk, jak je u nás dneska zvykem za tři instituce, tak se to té instituci má vydělit i počtem těch dalších adres. Jo. Neboli nikdo to nehájí, myslím, že se dokonce počítá s možností, že do budoucna to tam bude doplněno, jako možnost to i vydělit. Jo. A zase u těch obrovských článků, teda těch s těmi tisíci autory, tak tam to podle mě nemá ani smysl dělit tisíci. Jo? Prostě to je takovej typ výsledku, který, když se teda objeví Higgsův bozon nebo něco takového a ten jeden člověk je tvůrce té hlavní myšlenky a nositel, tak si zaslouží celou tu slávu a není fér mu to dělit. Neboli tyhle výsledky já bych navrhoval šoupnout metodice do toho modulu 1 a hodnotit je kvalitativně pomocí peer review. Vůbec tam ty články třeba z více než 30 autory nedávat. Jo? Snad jsem odpověděl. Tak jo, děkuji. Já teďka zjišťuji, že jsem dost mimo v tom, co se v poslední době děje a jenom dám slovo Danielovi, aby mohl odpovědět na tuto otázku. Já to využiji didakticky. K vysvětlení rozdílu mezi tím, kdy se bibliometrie hodnotí sama od sebe a mezi tím, kdy je bibliometrie jednou z informačních opor. Když je bibliometrie informační oporou, tak by v podstatě hodnotitelé měli mít informaci jak o těch počtech kusů, bez ohledu na to, jak se to dělí, tak o tom druhém, že je to rozděleno mezi ty spoluautory. Měli by mít srovnání národní, mezinárodní a oni vědí, jak ten obor funguje, jestli to je normální takhle, aby tam byly rozdíly, jak to vyjde nebo nebyly. A pokud tam vidí něco divného, tak se začnou ptát, začnou se dívat do podrobností, jak vlastně to spoluautorství vzniká a tak dále. Je tam ta informační opora a oni udělají ten závěr. Když tu oporu nemáte, tak vám nikdo neřekne, jestli v tomhle oboru je to tak, v tomhle je to tak, jestli to je divný, jestli to není divný. Jak tady říkal Michal Šebek, je důležité vlastně mít oba ukazatele, dokonce i mezi tím, že těch vážení můžete vymyslet nekonečný počet. Jo? Takže je důležité taky, aby ty informace byly v nějaké uživatelsky rozumné podobě. To znamená, že si rychle porovnáte třeba, jak to vyjde tak, vidím, je tam rozdíl, není tam rozdíl, lišíme se, budeme to řešit, nebudeme to řešit. Tak. Já, pane docente, děkuji za velmi inspirativní přednášku. Já se musím přiznat, že vaše blogy čtu velmi často. Radek Zbořil, Univerza Palackého, Olomouci. Omlouvám se možná za trošku delší komentář. Já mám takový trošku zvláštní pocit z toho, jak nasazujeme české vědě a českým vědcům takovou medvědí hlavu z toho, jak jednáme podle toho, jak nám přitečou finance z toho či onoho hodnocení. Já se přiznám, že ve svém okruhu neznám ani jednoho z vědců, ať už sedí u tohoto stolu či kdekoliv jinde, kteří by přestali publikovat v časopise s Impact Factorem 10, který je prestižní v komunitě a začali kvůli větším financím publikovat 5 článků v časopise s Impact Factorem 2. Neznám, prostě neznám. Možná se to omlouvám, nebo jsem šťastný člověk. To je první komentář. Druhý komentář, který považuji za poměrně zásadní, je to, že já, pane docente, ve vašich článcích vozích velmi často ty první dvě třetiny hltám. To je většinou ta analýza výsledků, velmi pečlivá, poctivá, kdy často s ní pracuje, používám. A většinou se zcela zásadně obracím v okamžiku, kdy přichází z toho udělané závěry. A souvislost s tím, ale co jste mnohokrát řekl, pracuji v přírodních vědách, v chemii, v těch oborech, kde opravdu ta bibliometrie má nějaký význam, poměrně řádný a dá se podle ní hodnotit. Plně si uvědomuji a zcela souhlasím s tím, co se bohužel nestihl už asi probrat, to je ten váš článek, který se týká té metodiky 2017, oporcování medvěda a MŠMT 2019. Jo. Tam se dá shodnout velmi pečlivě a velmi dobře na tom, co už tady bylo za kafem Lenku, že samozřejmě humanitní a společenské vědy jsou někde jinde. Využití databáze Web of Science versus jiné databáze, kolaborativní práce, to všechno se bohužel i teď nově reflektovalo v té motivační složce, podle které se dělily peníze za RVO mezi univerzitami. Na tom se shodneme, to všechno je asi špatně. Ale jaké závěry z toho udělat? Ona, já se bohužel dočítám ten článek a úplně vidím tu vaši prezentaci, vůbec to neberte ve zlem, je to právě ta konfrontace k tomu, abyste dostal slovo. Co je teda dobře? Vy jste vlastně v té ekonomické části srovnávání impact faktorů řekl, že impact faktory nejsou dobře. Vy z té části té prezentace jste řekl, že ty citace mohou být velmi zavádějící, že nejsou vhodné pro hodnocení institucí. A profesor Hobza, podle mého názoru,
zcela správně řekl, že ty citace, které se týkají neúspěšných, nepovedených prací, jsou záležitosti absolutně marginální, naprosté většině prací, minimálně v technických, medicinálních, přírodních vědách. Takže hledám potom tu správnou metriku, přestože Petrovi se ten výraz nebude líbit, a bavím se o tom, co je dobře. Potom je to teda nějaká kombinace peer review, bibliometrie. Chtěl bych slyšet váš názor, protože úplně na závěr, já jsem říkal, že to bude trošičku delší, se vůbec, ale vůbec nestotožňuji s tím, jak jste uzavřel ten článek o tom porcování toho medvěda. A já to prostě s dovolením přečtu. Vědecká obec na vysokých školách by si za nějakou dobu začala uvědomovat absurdnost a trvalost vzorce a začala by se podle toho chovat. Vědci a celá pracoviště vysokých škol by houfně přecházeli do empirického výzkumu, kde je publikační frekvence v průměru zpravidla výrazně vyšší. Narostla by obliba výzkumného měření, kde bývá publikační frekvence vysoká. A samozřejmě by raketově expandovalo zapojení českých pracovišť do mezinárodních projektů, nukleární fyziky, astrofyziky a tak dál. Já se jenom chci zeptat, byl to žert nebo to nebyl žert? Mám si představit, že Tomáš Jungwirth skončí se spintronikou a začne dělat nukleární fyziku, aby vydělal víc peněz? Neberte to skutečně ve zlém, ale těchto závěrů je tam víc a ten úplně, který mě trošku jako opravdu dostal do fáze, kdy jsem si říkal, že se vás na to musím zeptat, je závěr celého článku. Například informace o tom, které důležité vědní obory jsou vědecky nevýkonné, může být signálem ke zvýšení jejich podpory. Tato věta skutečně i tady nacházím, ten článek je k dohledání, takže kolega Hocek mě přesvědčoval, že to byl žert, že rád používáte žertovné příměry, pokud ne. Tak jenom se ptám, jestli byste se k tomu mohli vyjádřit. Děkuju pěkně. No. Tak asi prodloužíme přednášku o půl hodiny, jo? Tak já tomu od konce... Ono už je to diskuze, takže, jak jsem říkal, to mohou být hodiny. Já tomu od konce teda s tím výkonem, jo? Proč by měl málo výkonný obor získat třeba i více peněz? Málo výkonný, to znamená obor, kde se málo publikuje nebo se nepublikuje vůbec, myslím tím špičkové časopisy. Já už jsem to zmínil, například obor pedagogika, psychologie, no, psychologická pedagogika nebo obráceně, to je obor, který zřejmě naše společnost potřebuje. My potřebujeme prostě vědět, jak to funguje ve školství, co je dobře, co je špatně. Snažíme se o nějaké reformy, oni nám nejdou, my nevíme, co se děje. Ty diskuze nejsou na úrovni, většinou ty diskuze jsou taženy nějakým zběsilým návrhem z politické úrovně. Ta odezva akademické obci je slabá až nulová. V podstatě, pokud položí nějakou otázku, tak česká věda na to odpověď nemá. Musíme jít do zahraničí, ale víme, že jako přinášet zahraniční poznatky je velice ošemetné. Takže to je přesně případ oboru, kde by bylo potřeba výrazně více peněz a zároveň přemýšlet o tom, jak ten obor, já vím, že to je v rámci univerzit, v rámci ústavů, není to jenom jako celek, ale prostě nějaký obor, prostě restrukturalizace řízení a nějaký způsob i hodnocení, samozřejmě, abychom prostě ty poznatky tady v České republice a odborníky a absolventy, doktorandy, kteří potom třeba půjdou dělat do České školské inspekce, dělat hodně praktickou práci. No. To je krásný příklad oboru, kde to je potřeba. A těch oborů je spousta. Naopak máme obory, které jsou hodně výkonný, extrémně publikují a můžete si položit potom otázku, potřebujeme to opravdu Česká republika jako takovýhle objem peněz a lidí a výsledků, byť jsou třeba dobré, jo? Protože pak ty peníze prostě chybí zase někde jinde. Takže tohle bylo tohle. Bratři Jungwirthové, no, nevěřím tomu, že by patřili do té armády těch, kteří by začali publikovat ve velkém tam, kde se to vyplatí podle nového systému hodnocení, teda hodnocení, spíše financování ala ministerstvo školství teda. Ale určitě postupně, jak by se to lidé dozvídali, i mladí lidé prostě, kdyby se rozhodovali, obzvláště ti, kteří prostě nedokáží uspět jinde, by prostě začali dělat věci, které jsou zbytečné, ale užitečné z pohledu finančního. A byl by to ten případ těch sborníků, jo? Za rok by to narostlo o 30% a za 5 let by jsme to prostě narostli do výšin, kde prostě by to bylo abnormální v porovnání se světem. Takže já jsem to tam trošku jako možná přehnal slovně, jo, je to blok, tak aby tomu každý rozuměl. Nemínil jsem tím, že všichni teda, no. No a teď asi rychle citace. Já jsem kritizoval jak citace, tak impact faktor, ne z důvodu toho, jako zahoďme je, přestaňme to používat. Já jsem chtěl varovat, že prostě to jsou nějaké ukazatele, které mají svoje výhody, ale také nevýhody, že těch nevýhod si musíme být vědomi. A u těch citací jsem přidal ještě k tomu, že to stojí čas a peníze. A že pro hodnocení institucí to není úplně
to nejlepší, že to prostě je dost komplikovaný jako indikátor, to je všechno. Já jenom jestli mohu, na začátku té přednášky zaznělo, že bychom neměli redukovat hodnocení vědy na financování, že to jsou dvě různé věci a my tady mluvíme vlastně téměř výhradně o financování, když mluvíme o hodnocení a neustále to máme na mysli. To je to, proč nás to zajímá. Co je to navíc, proč by nás to mělo zajímat z hlediska čistého akademického zájmu, nebo jo, proč, jako, kolik je toho, co není financování a je to pořád hodnocení? Tak ono to bylo naznačeno v těch prvních manažerských grafech. Když začnu od zhora, tak vládu, ministerstva, které to mají v portfoliu, by mělo zajímat, jak dodávají, dovává ten výzkumný sektor, kam směřují, finance to vědí, to víme většinou dobře, ale co za ty peníze vlastně máme. A vlastně nakonec by to mělo zajímat daňového poplatníka. A mělo by to zajímat třeba i ministerstvo školství, protože by chtělo asi lepší výzkum v oblasti pedagogiky. A to jsme zase u těch peněz. Prosím? Ale to jsme zase u těch peněz. Nejste, to jsme zase u těch peněz, protože někdy jde i o to, že ten sektor nefunguje, že tam je selhání řízení, nebo prostě nejsou výsledky, jsou peníze a nejsou výsledky, tak tam bude nějaký problém, který už byl nutně neodhalí, to prostě už musí tam mít lidi a začít se dívat. A můžeme jít dolů, něco jiného zajímá pana rektora a jeho kolegium, něco jiného zajímá šéfa fakulty a něco jiného šéfa katedry a tak dále. Týká se to najímání lidí, jo? Je to spousta navazování spolupráce, spousta každodenních vlastně rozhodování, spousta z vás prošla nějakou pozicí řídící. A to jsou důležité kroky rozhodovací, bez těch informací uděláte často chybu a nikdo vám to nevyčte, protože vlastně ani to nevidí, že to byla chyba. A jenom úplně maličkou poznámku předtím, než předám slovo, jak tady zazněla tady ta výměna nad tím, jestli podporovat slabé obory. Já mám trošičku obavu, že v autonomním systému, jakým je české vysoké školství, přidání peněz prostě nemůže pomoct, protože ten obor se bude sebereplikovat ve své mizernosti, jenom víc. A to je jenom poznámka na okraj. Já tady byla jedna. Já doplním za tu metodiku 17+, ta ty cíle má někde na začátku vyjmenovaný v té základní brožurce. Velkým cílem je poskytnout data manažerům na všech stupních k rozhodování, aby prostě, pokud, uvedu to na příkladu, pokud bude rektorovi vysoké školy záležet jenom na tom, kolik ta škola dostane od státu peněz, což dneska, přiznejme si, je většinou tak, tak je to chyba, proto se bavíme pořád o penězích, protože nikoho, ti rektory a jiní manažery to nezajímá, ale pokud by ho třeba zajímalo, jestli ta jeho škola za jeho vlády udělala nějaký pokrok, jestli dostihla Harvard nebo MIT, tak by to z těch dat viděla, vůbec z toho nemusí pro peníze nic plynout, jo? Věděl by, řídím jí dobře, zlepšujeme se, nebo řídím jí špatně a zhoršujeme se. Jo? To, že v tom vidíme jenom ty peníze, to je taky možná trošku naše chyba, nebo jsme tak zvyklí, ale když už mluvím o těch penězích, tak já se pokusím uvést na pravou míru, jak je to s tím rozdělováním peněz s ministerstvem školství, vysokým školám v tomhle roce na základě metodiky 17+, k ničemu takovému vlastně nedošlo. Jo, metodika 17+, je v jakýsi zahajovací fázi, která bude trvat 3 roky, pak to bude všechno jinak, bude se hodnotit jednou za 5 let, nějaký to bude mít významný vliv třeba i na to financování, ale ani se neví pořádně jak. A teďko v tom prvním roce se dělo jenom to, že proběhlo několik dílčích kroků podle dílčích modulů využitých nástrojů a nad jejich výsledky si sedly takzvaný tripartity, taky ne ještě takový ty plný jako vedení školy, ministerstvo a rada vlády, ale jenom tam bylo vždycky, nebyly tam ty školy nebo ty organizace, ale byly tam ty panely a tam se vedla taková diskuze. Každý ten rezort, třeba ministerstvo průmyslu a obchodu nebo akademie věd, mělo vedle toho stejně nějaké svoje hodnocení. Tak to tam předvedli, zástupci rady vlády předvedli výsledky tohohle hodnocení a teď se ty hodnocení porovnali a překvapivě v mnoha případech se došlo k velký shodě. Já jsem se mnoha těch jednání účastnil, až mě to překvapilo, jo? Jak třeba pokud se vyskytla nějaký významný rozdíl, tak se vysvětlil a vysvětlilo se třeba tomu rezortu, že to dělají špatně, nebo oni si mysleli, že to dělá špatně rada vlády, tak se jim vysvětlilo, že třeba ne. Tak takhle to všude dopadlo a pak si v tomhletom zahajovacím roce stejně ten rezort, to ministerstvo rozdělilo ty peníze v podstatě jak chtělo.
Na ministerstvu školství byla, pokud si vzpomínám, no takhle přesně řečeno, já si vzpomínám matně, ale teď jsem cestou sem v tramvaji volal na úřad vlády, abych se opravdu ujistil. Tam došlo k tomu, že ministerstvo školství nemělo žádný svoje hodnocení škol do této tripartity, tak se tam seznámilo s tím hodnocením rady vlády a pak si z něj vybralo několik málo prvků a ty nazvalo svým vlastním hodnocením. A to jsou ty počty článků v časopisech Q1 a Q2. Jo? Tak a podle nich nakonec ministerstvo školství rozdělilo peníze. Nevím, pan doktor Baran, jestli se pletu, ale takhle... Jo? A neudělalo tím, neudělalo tím nic špatného, nepřestoupilo žádný zákon, mělo na to právo, jenom by snad nemělo se říkat, že to rozdělení proběhlo podle metodiky 17+. Neproběhlo. Pro svoje vlastní hodnocení uvnitř svého rezortu si v tomto prvním roce vybrali několik střípků, několik čísel z té široké palety metodiky 17+. Takhle to podle mě bylo. Jo? Taky si myslím, že by to příští rok už mělo být jinak a nakonec by to mělo být výrazně jinak. Jo? Takže děkuju. Tam se hlásí pan profesor Vorel, ale mezi tím pan profesor Chýla. Chýla fyzikální ústavu. Já bych jenom navázal, co říkal Michal Šebek, proto, aby ten rektor mohl poznat, nebo co má udělat proto, aby se stal Harvardem, musí do všeho daleko hloubši. Ta metodika, já jsem taky přijde jako rámec, jo. Ale musí jít daleko hloubš až na týmy, tak, jak to dělá akademie, a to by mě udělat taky všechny vysoké školy. Bez toho ani byste nemůžete, ani nestačí ani jako fyzikální ústav nebo Karlovka ve fyzice, to nestačí. Musíte jít na ty týmy, jak to dělají potom u Ochabu, jak to děláme taky my v těch ústavech a jak to dělá třeba Max Planck. Prostě. Kdybychom směřovali k tomu, dělá to Max Planck, prostě, to mělo být pro nás, pro akademii i pro vysoké školy cíl. Ale primárně je, musí být hodnocení týmu, nestačí Karlovka ve fyzice celý, to nemá smysl. Nebo má to smysl, pro něco to má smysl. A je to jenom první krok, není to to, co je potřeba, skutečně jako formativní informace, v tom smyslu, tak se to myslel vy. Ano, samozřejmě, ale tohle to berte tak, že to má jako nějaký data zadarmo vlastně. Bez vlastní snahy získalo jakýsi oficiální objektivní data a teď s nimi musí pracovat a rozpočítat si, co bude chtít na týmy a tak. Kéž by se to pro boha tak dělo. Na naší škole se to tak moc neděje. Jo, tam se protahuje furt kafemlejnek a podle mě ještě pár let bude, doví, jestli nebude navždy, takže kolegové dolo budou furt produkovat 100 článků na profesora na rok a tak podobně. Já teda nemůžu říct, že bych neznal kolegy, kteří nepodváděli ani ve svém oboru, ani jinde tady. Závidím vám váš obor, pane kolego, když jste říkal, klobouk dolů, věřím vám to a bohužel ne, všichni máme takové štěstí. No. A řekl jste jim, jak jste se ptal nás, zdali jste jim řekl? Ano, ano, ano. Taky podle toho mě nemají rádi, řekl jsem to senátům, takže senáty naše mě nepustí vůbec do žádné funkce na škole, ani do vědecké rady a tak dobře to vědí, jaké ode mě hrozí nebezpečí. Takže tady máme bývalého člověka, takže děkuju. A další otázka, tam pan profesor Vorel se hlásil, tak já... Já se omlouvám, že si zase po druhé beru mikrofon. Já v tomto případě souhlasím s profesorem Šebkem, že rada vlády ani KHV v tomto je nevinně. Myslím teď tu kauzu, která se točí kolem peněz na rozdělení RVO, což je novinka. Nevím, jestli tady je někdo z konference rektorů, který by to mohl blíže komentovat, ale tam problém je v tom, že právě byl použit pouze jeden z dílčích, naprosto dílčích prvků té nové metodiky 17+, a my jako hodnotitelé se cítíme trošku i podvedení, protože od samého počátku hodnocení se nám říkalo, že teda to je na zkoušku, že to nebude mít určitě žádný vliv na peníze ten první rok a že vlastně tady jde o to vyhodnotit organizaci, že to na peníze vliv mi nebude. A najednou vlastně ten zásah je poměrně dramatický a problém já vidím v tom především, že ty údaje o těch počtech kusů článků, které tam jsou a které se staly základem pro ten výpočet peněz, nejsou zkontrolovatelné. Tam bylo řečeno, kolik těch článků je, ale třeba, jestliže si má rektor nebo pověří svého prorektora, aby ověřil, jestli jim to bylo spočítáno správně, tak nemá přístup k těm datům, na rozdíl od předchozího systému, aby se mohl ověřit, jestli třeba ty tři články, které tam některé těch menších škol mají vykazovány, že mají v prvním a druhém kvartilu podle toho koeficientu, tak on vlastně neví, které to jsou.
a nemůže si to ověřit v tom čase, který třeba byl dán. V tom si myslím, že byl docela problém i bez ohledu na ten samotný chybný, podle mého názoru, postup celého toho výpočtu. Děkuji. Tak jo, děkuji. Tady předám mikrofon rovnou ze zadu. Ano. Tak já se ještě jednou odvážím tady mluvit. Já si myslím, že mám dost dobré zkušenosti z toho hodnocení teda Akademie věd, protože jsem byl členem řídící komise hodnocení, který probíhalo v roce 2009-10. Jakožto člen řídící komise jsem nic nehodnotil. Pouze jsem chodil s těmi jednotlivými hodnotiteli, těmi komisemi po těch ústavech, osobně jsem jich navštívil asi 13, takže jsem viděl, jak probíhala ta jednání na těch ústavech, jak ústavy reagovaly na ty zahraniční oponenty, co bylo důležité, co nebylo důležité. A chci zdůraznit, že to hodnocení se odehrávalo ne jako hodnocení institucí, což se potom sečetlo, ale šlo o hodnocení těch výzkumných týmů. To je pro hodnocení naprosto zásadní věc. Naprosto zásadní věc. A při tomto postupu se ukáže, že je velice dobrý ten bibliometrický materiál mít po ruce, protože ani není tak důležité, jak mnoho těch publikací vlastně ta jednotlivá skupina dělá. To znamená, že třeba v těch číslech to není nějak vynikající. Ale důležitý je ten poměr těch kvalitních publikací vůči těm ostatním. Protože, jak říkal pan profesor Antonín Holý, 1000 bubínků nepřehluší jeden zvon. A to je ta podstata toho hodnocení. To je podstata hodnocení. To bych chtěl jako zdůraznit. Vy musíte vybírat při tom hodnocení tu kvalitu, která může být i schovaná v té kvantitě. Ale ta kvantita je opravdu k ničemu. Že to hodnocení provádíme po léta špatně, jako myslím celostátně, no to je nakonec vidět, když se podíváte na mezinárodní pohyb našich vědeckých institucí a vysokých škol v tom mezinárodním hodnocení. Byly doby, kdy myslím, že fyzikální ústav byl kolem stovky a Karlova univerzita jako celek byla kolem 200. Dneska ta univerzita jako nejlepší teda pořád je kolem 300 až 500, to už se pak pořadí nedělá. V ty 500 byly asi 4 univerzity, dneska snad už je tam jenom ta Karlova univerzita. Prostě to hodnocení, které provádíme, nepomáhá kvalitě těch našich institucí. A proč nepomáhá? No, protože tam tu kvalitu nehledáme. Bohužel se stane, a stalo teda, že Kaffemleiner, který začal velice správně tím, že začal teda vybírat z toho úplný nivelizace, aspoň něco, co má impact faktor, se zvrhnul bohužel v to, že se začaly honit ty body. Je jasný, že když máte vynikající publikaci, jo, tak kolikrát je teda lepší než ta průměrná? 5x, 10x, 20x, 100x? No Nature má kolem 20, nejvyšší impact faktory jsou kolem 50. No ale je teda ta vynikající publikace jenom 50x lepší? O to přece, to je něco úplně jiného, to je prostě jiná kategorie. A z toho se musí jako vycházet, z toho se musí vycházet. Ještě řeknu, jako, jak to dělají jinde. Jestliže teda některý ústav v cizině, myslím teda západní cizinu, východní neznám, chce rozvíjet nějaký perspektivní obor, a to je to rozhodující. Řeknu si, ano, my tady nemáme na obor XY žádný odborník, ale je to perspektivní důležitý obor, měli bychom dělat čipy, aby jsme nemuseli kupovat jiný ze zahraničí, který nás pak špionuje, no, takový příklad. Chceme prostě dělat něco, co je potřebný. Musíme na to najít člověka. Máme ho? Nemáme. Ale my ho potřebujeme. Jak to teda dělají třeba v Německu nebo v Anglii? No podívej se do světa, kde takoví lidi jsou a snaží se je prostě získat pro svou instituci. Ono to stojí hodně peněz, ale jenom relativně. I kdyby k tomu člověku dával měsíčně, tak když ho sem dostanu, tak kolem něj přirozeně vyroste elitní skupina, která bude mít ty výsledky, které budou v tom prvním decilu a ta ekonomická a vůbec vzdělanostní úroveň samozřejmě povyroste. Nemusíme dělat úplně přece všechno průměrně, když potřebujeme opravdu ty nejdůležitější obory mít elitně zastoupeny. Jo, to je prostě moje zkušenost, kterou jsem za ty teda leta získal nejenom tady doma, ale v zahraničí. Takže
Ještě jednu teda velice kritickou připomínku bych měl. Co je vlastně v základu toho našeho, abych řekl teda jako špatného financování nebo špatné hodnocení? No to je prosím vás to, že už leta, to je teda, promiňte mi to silné slovo, že se do těch nejvyšších orgánů, ústavů, akademie demokraticky volí. To je naprosto chybný přístup. Naprosto chybný přístup. To bylo dobré těch prvních let po roce 90, víte? To bylo dobrý, protože tam byli zvoleni v těch 90. letech ani ne tak vynikající odborníci, jako lidé, kteří prostě nedělali ty lumpárny za komunismu. Tam byla naděje, že ti, co se dostanou do vedení těch ústavů, takže teda udělají v těch ústavech pořádek. Jenomže, jak čas běžel a demokraticky se pokračovalo v těch volbách, tak nakonec ta většina, která teda v těch volbách musí zvítězit, nemůže být jiná než optimisticky řečeno jako lepší průměr. To prostě nejde. A my potřebujeme do vedení těch ústavů, speciálně těch, teď nejsou vědecké rady, ale rady ústavu, ředitel, to by měl být hlavně manažer, ale o tom má tu radu, že? Kde by měli sedět teda ty nejlepší věci z toho ústavu, které by určovali tu vědní koncepci těch institucí. A to jsou ty lidi, kteří by pak mohli v tom ústavu provést hodnocení. Na to není jako ani potřeba zvát někoho z ciziny, protože nejlépe se známe uvnitř těch ústavů. To je přece naprosto evidentní záležitost, že to je otázka morálky, aby ti lidé, kteří tomu rozumějí, aby prostě vybrali do těch institucí lidi, kteří to umějí nejlépe, protože pak ten ústav bude mít nejlepší výsledky. Je to složitý, ale takto se v těch západních institucích a univerzitách vybírají například profesory na ty nejlepší vysoké školy. Udělá se konkurs a tak dále, a tak dále. Už jsem to řekl příliš, ale upozorňuji, že to prostě neděláme dobře. Tu demokracii z hlediska volby výzkumných a vedoucích orgánů vědeckých institucí musíme jednoho dne nějakým způsobem, když nezrušit, tak alespoň omezit. Děkuji. Tak, děkuji, ten konec je maličko děsivý, že demokracii musíme zrušit, ale nicméně chápu, co chtěl být řečeno. Michal Hocek, ještě pomaličku budeme ukončovat tu diskuzi. Já musím s mnohým tady souhlasit, zejména s tou demokracií, to je jako, mám stejný názor. Já budu trochu techničtější a vrátím se k těm špatným motivaci. Jo. A já si myslím, že jako zásadní problém toho kafemlínku, proč nakonec ved těm špatným motivacím bylo, že na řadě pracovišť, a skoro možná by se dalo říct na většině pracovišť, jakoby chyběla ta zpětná vazba, že vlastně tam chybí nějaký vnitřní hodnocení, kde by vlastně se mohl člověk strapnit tím, že dělá nějaký prasárny. Jo. Jako prostě na ústavech, jako je UOCHAP, kde prostě jsme každých 5 let hodnocený opravdu jako velmi tvrdě mezinárodní vědeckou radou, která jako opravdu, kdybych opublikoval nějaký predátorský žurnál, tak by mě prostě roztrhali na cucky, prostě jako ani by mě to pochopitelně nenapadlo, tak jako na řadě institucí, kde prostě tohle chybělo, jako prostě jako sbírali body ber kde ber a vlastně nešlo jim o tu vědeckou reputaci, jo, že ale nesouhlasil bych se svým předřečníkem, že na to není potřeba jako mezinárodní poradní orgán jako na UOCHABu, právě naše mezinárodní vědecká rada funguje opravdu jako skvěle a opravdu jako přijedou a stráví tam 3 dny a prostě jako každý skupině se věnujou třeba 2 hodiny, kde se to opravdu jako rozebírá do detailů a skutečně se jako nikdo v takovémhle prostředí si nikdo, jako já si nedokážu představit, že bych udělal jakoby jednu špatnou publikaci, o které bych já byl přesvědčený, že neměla být jenom kvůli tomu, abych sbíral nějaký body. Jo. Ale já jsem byl dlouhá léta členem vlastně KHV, což byl poradní orgán Rady vlády a my jsme začínali pracovat na takovým tom úplně první verzi té metodiky, která vlastně dneska se už jako už pokračuje jinak a tam se předpokládalo vlastně, že ta metodika 2017 bude teda přes celý velký instituce, ale že pod ní budou, jakože každá ta instituce bude mít svoje vnitřní hodnocení. Pokud se tohle udělá, a jako řada vysokých škol vím, že už jako s tím začíná, že minimálně Karlova univerzita už s tím teďka začíná a já doufám, že na ostatních to bude taky tak, že pokud si
ty jednotliví velký hráči typu Karlovy univerzity, Masarykovy univerzity a podobně udělají svoje vlastně vnitřní peer review hodnocení, který bude opravdu až na ty týmy a opravdu budou hodnotit vědeckou reputaci, tak si už nikdo nedovolí opravdu jako žádný jako takovýhle ty negativní motivace vůbec, protože vlastně všechny tyhle ty věci vedou ke ztrátě v podstatě vědecký prestiže. A pokud bude tam na nějaký úrovni se hodnotí vědecká prestiž, tak by se tyhle ty negativní motivace měly odstranit. A tohle to je jako hrozně důležitý a jinak souhlasím s tím, že jako ta... Vy jste přímo vzorový ústav teda z hlediska mnoha parametrů, nebo tady vyjmenovat, ale myslíte si, tady vy mě to můžete říct rovnou, když přijde ta vaše mezinárodní komise k vám a zkoumá ten tým, počítají tam bibliografické data, ty dělení a snásobení a takhle, věc. Jako oni ne. To nedělí a nenásobí, ale ty data mají. Ty data samozřejmě mají. Ty data mají samozřejmě. Ty data samozřejmě mají a pracují s nimi. Ale vidějí ty výsledky samozřejmě. No, jako vidějí výsledky, ale jako v podstatě důležitý je, aby lidi brali to, že prostě, když opublikují nějaký podřadný článek, že si vlastně ředí svůj seznam publikací. No, ale nejenom, že ztrácejí, že to je špatně, že tam mají třeba dobrý články a mezi nimi, když budou mít blbý články, tak když pak přijde ten mezinárodní poradní orgán a řeknou, hele, podívej, tady jsou tyhle ty srágory, proč to dělal, prostě, jako, jo. Já bych jenom malou technickou připomínku, co říkal Michal Hucek, akademie nikdy nerozdělala peníze mezi ústavy podle kafemenku. Ani náznakem. Kdyby to dělala, tak by byly faktorem 3 nahoru a 3 dolů. Nikdy to nepoužívala. Jestli to používali ústavy, tak to jejich vychtali. My jsme to nikdy nerozdělali, protože by bylo jasný. Takže děkuji za poznámku. Kolegové, dámy a pánové, jestli budete souhlasit, pomaličku bychom se blížili ku konci. Já bych poděkoval našemu přednášejícímu panu docentu Minichovi za řadu zajímavých dat. Poděkoval bych všem za účast, za pěknou diskuzi, která může pokračovat v neformálně jakkoliv dále. A ještě jednou děkuji.